Den 643. Dnes je spousta aktualizací ze směru Avdývka. Tam poté, co se ruské síly přesunuly do malé průmyslové zóny zničené dělostřeleckou palbou, narazili na četné problémy jako je nedostatek úkrytů, absence průzkumu kvůli extrémně silné ukrajinské elektronické válce v regionu a neustálé ukrajinské protiútoky ze všech stran. Už dříve ruské zdroje informovaly, že ruské síly prolomily ukrajinskou obranu v malé průmyslové zóně a získali nad ní úplnou kontrolu. Je zajímavé, že dnes některé ruské zdroje uznali přítomnost ukrajinských jednotek v oblasti a tvrdili, že Ukrajinci nadále drží několik pevných bodů a odolávají ruským útokům. Ukrajinské zdroje zveřejnili záběry ukazující obranu jednoho takového pevného bodu. Ukrajinští bojovníci ze 110. mechanizované brigády zveřejnili video, jak útočí dělostřelectvem na ruské síly v průmyslové zóně. Jak si také můžete všimnout ze záběrů, vytrvalá dělostřelecká palba proměnila průmyslovou zónu v ruiny. Vzhledem k tomu, že zde není prakticky žádné krytí, rusové potřebují k postupu vpřed použít mechanizované síly. Jak však uvedl šéf ukrajinské vojenské zprávy a vdývka Vitaly Barabaš, ruské síly ve skutečnosti kvůli povětrnostním podmínkám nejsou schopny použít větší množství vojenské techniky. Později mluvčí ukrajinské skupiny sil Tavrysk, plukovník Oleksandr Štupun, potvrdil, že ruské síly snížily počet obrněných vozidel operujících ve směru Avdývka a místo toho zvýšili počet čistě pěchotních útoků. A tyto útoky již vedly ke značným ztrátám. Ruský bojovník natočil video, které ukazuje, že silnice se změnily v bláto a staly se nevhodnými pro těžkou techniku a také ukázalo na kraji silnice četné padlé ruské vojáky. Ukrajinský generál Tarnaský oznámil, že po čistě pěchotních útocích v Avdijivce bez vozidel a dronů utrpěli rusové ztráty 514 vojáků za jeden den. Ve skutečnosti se nemožnost používat drony v regionu stala jedním z největších ruských problémů. Jak se ukázalo, Ukrajinci mají velmi husté pokrytí systémy elektronického boje, které neumožňují ruským dronům ani dosáhnout průmyslové zóny, natož ukrajinských pozic kolem ní. Kromě výkonných stacionárních systémů elektronického boje používají Ukrajinci také přenosné systémy k ničení ruských dronů v okrajových oblastech nebo oblastech za malými kopci, kam se stacionární systémy nedostanou. Jak ukazují videa, Ukrajinci takto získali mnoho trofejí, včetně kamikaze dronů. Kamikaze drony jsou často zneškodněny a později použity proti Rusům. Ukrajinci zveřejnili i záběry zaznamenané ukořistěnými ruskými drony. Videa přesně ukazují, jak ukrajinské systémy elektronického boje ovlivňují ruské drony. Jak je vidět, tak v okamžiku, kdy ruský dron vstoupil do regionu, je přenos obrazu buď přerušen nebo zcela potlačen. Pokud se dron dostane do oblasti se silnějšími signály, elektronický systém rušení dron unese a přinutí ho přistát na zemi. V případě protidronových děl lze dokonce s dronem opatrně přistát a uchovat jej pro pozdější použití. Ve světle takového vývoje, konkrétně špatného počasí, které neumožňuje použití těžké mechanizace, a systémů elektronického boje, které neumožňují použití dronů, byli ruští analytici ohledně vyhlídek ruského předmostí ještě pesimističtější. Ruské zdroje začaly tvrdit, že obsazení této průmyslové oblasti by ruským silám neusnadnilo další útočné operace, protože ruské síly by musely rozvinout ofenzívu na dalších křídlech Avdivky nebo zmobilizovat více vojáků, aby dosáhli rychlých a rozhodných výsledků. Ruští analytici dospěli k závěru, že ruský postup za poslední týden bezprostředně neohrožuje ukrajinské síly a do značné míry neovlivňuje ruské snahy o dobytí Avdývky, ale pouze prodlužuje frontovou linii. Celkově ukrajinské velení učinilo správné rozhodnutí stáhnout se z většiny částí zdemolované průmyslové oblasti. Vzhledem k absenci rozumných úkrytů na území závodu v důsledku ničivé dělostřelecké palby, která vše proměnila v trosky, a také špatnému počasí a ukrajinské převaze v elektronickém boji, se Ukrajincům podařilo vytvořit dokonalou zónu smrti pro ruské síly, což je potvrzeno nedostatkem nadšení ruských analytiků pokračovat v ofenzívě tímto směrem.